Jsem drsný faun lesů, mučený vášní a vztekem. Žíznivé hrdlo vzpíná po vlnité poli tužiny. Svých dnů procitlých vítám po noci probdělé s křekem. A moje důlky, kdy orgíjí skvrny schnou, krvavě rudé má stěny. Žen průvod dlouhý výdal jsem kdysi. To už pak dává. Leha je v korytu měkké. Tak to titulbák, že jo? A chvěle se žádostí, přec na ně štval jsem rozmaru svého teny. Já jim, že jo měl? Je, že levy je sleny. Je to složitý. Pardon. Za nocí modrých opájen měsíce vlažným mlékem. Marý jsem miloval pro jejich strach, pro rozkoše řekivé ženy. Pak smutkem sledová ze příšerných trkazů škrš, křoviny ústé. Můžu pokračovat?